Čau lidi, tady Geekboy a já bych si s váma chtěl dneska povídat o tomhle produktu s názvem Microsoft Surface Pro 6, protože aktuálně jsem ho měl asi 4 až 5 měsíců na testování. Používal jsem ho nejenom takhle do školy, třeba nějaký poznámky a tak dále, ale třeba i na cestování. Když jsem teď cestoval vlakem, tak jsem si vždycky na něm udělal nějakou práci. Takže my si dneska povíme, jak jsem s ním byl tak nějak spokojený, co se mi na něm za ty 4 až 5 měsíců líbilo, co se mi naopak nelíbilo. A trošku si ho i porovnáme s Microsoft Surface Pro 7, který je aktuálně ve výrobě a za nějaký měsíc by měl právě přijít na český trh, takže si povíme, v čem trošku právě Microsoft Surface Pro 6 zaostává, ale co naopak Microsoft Surface Pro 7 napraví nebo vylepší, takže si užijte dnešní recenzi a my jdeme na to. Nejdříve si asi pojďme říct, co vlastně ta řada Microsoft Surface Pro je, tak vy vlastně v základu dostanete tady ten tablet, ale můžete si z toho udělat plnohodnotný notebook tím, že si vlastně zakoupíte další příslušenství od Microsoftu, což představuje tuhle klávesnici, myš a případně i pero, se kterým si můžete po displeji čmárat, dělat si nějaké poznámky opět a tak dále. No a vy, když právě chcete třeba jenom konzumovat obsah nebo nedělat nějakou extra produktivní práci, tak si pouze vezmete ten tablet a koukáte na nějaká videa. Samozřejmě tady máte podstavec, takže tablet si můžete dát pouze na stůl a opřít si ho hezky, koukat na nějaké filmy nebo na videa, případně si ho vzít jenom do ruky, číst si nějaké prezentace, číst si knížku a tak dále. No a když chcete udělat nějakou produktivnější práci, tak si jednoduše připojíte právě ty Microsoft příslušenství, myšku bezdrátovou a samozřejmě i klávesnici. No a máte to jako plnohodnotný notebook, takže můžete odepisovat na maily, můžete si vyřizovat jakoukoliv práci a tohle je super. Já jsem zmiňoval, že si z tohohle Surface Pro 6 dokážete udělat plnohodnotný notebook, ale ne tak docela. Samozřejmě ta klávesnice není úplně pevně spojená s tím tabletem jako u klasického notebooku, takže vy třeba když jedete ve vlaku, tak samozřejmě si to nemůžete dát nějak extra na kolena a něco tam sepisovat, to není extra pohodlný. Spíše je to dělaný takhle právě, když sedíte někde u stolu, někde třeba doma, v kavárně, právě ve škole, takže si z toho opravdu uděláte právě klasický notebook a dokážete udělat jakoukoliv práci, právě jako byste udělali u klasického notebooku. Musím říct, že provedení tohohle notebooku je opravdu na parádní úrovni, fakt je to nádherný kus hardwareu, ale co se mi stalo, tak na zádech tohohle notebooku se mi udělala taková malá rýha, která není moc vidět, ale opravdu tam je. A já si fakt nejsem vědom toho, že bych tenhle notebook nosil s nějakým ostrým předmětem, fakt si ho vždycky hodím do baťohu právě tady s klávesnicí, s myškou a se Surface Pen, takže fakt si nejsem vědom toho, že bych to nějak poškrábal nějakým násilím nebo takhle. A on vlastně ty záda tohohle notebooku máme v hořčíkové slikině. A co jsem koukal na zahraniční recenze, tak tam měli lidi podobné problémy, že právě se vytvářely na těch zádech takový malý škrábance, takže asi ta horčíková slitina je na to hodně náchylná, takže na tohle bych si dával pozor, ale na druhou stranu tahle slitina opravdu působí rukou hodně příjemně, fakt tam cítíte, že ten tablet vám nevypadne z rukou a drží se to fakt moc hezky, takže takový plus i mínus to má. Displej tady u Microsoft Surface Pro 6 máme bohatý a ostrý IPS panel, který má úhlopříčku 12,3 palců a máme tady trochu netradiční rozlišení 2736 na 1824 pixelů, no a máme i tady trošku netradiční poměr stran k 3:2, což je opravdu nezvyk, když jste zvyklí samozřejmě na notebooky s poměrem stran 16:9, ale myslím si, že hodně si rychle si zvyknete, teda alespoň já hodně jsem si rychle zvyknul, každopádně, když třeba koukáte na nějaká videa, tak musíte počítat s tím, že budete mít pruhy nahoře, dole, takže ten obraz nebude úplně plně využitý, každopádně na nějakou klasickou práci, když jste ve Wordu a tak dále, tak všechny tyhle programy se v pohodě přizpůsobí a jak říkám, hodně rychle si zvyknete. Displej je jinak samozřejmě dotykový, takže vy si můžete zakoupit S Pen nebo tužku od Microsoftu a třeba do Wordu nebo do Google Docs si dělat nějaké dodatečné poznámky, něco si tam dokreslo a tak dále. Tou tužkou ten pohyb je hodně přirozený, takový hezky plynulý a opravdu svižný, takže tady jsem neměl žádnou výtku. Co si ale myslím, že Microsoft Surface Pro 6 hodně zanedbal, tak je určitě konektivita nebo konektory obecně, protože tady máme jediné USB-čko typu A, nemáme tady žádný USB-C, máme tady pouze mini DisplayPort, no a zároveň zde máme pouze slot na microSD karty, nemáme tady žádný slot pro SD karty, což jsou takový ty větší, takový ty klasický, no a to je trošku problém, protože tenhle notebook se tváří třeba jako super notebook právě na nějaké editování videí nebo vytváření thumbnailů nebo miniatur právě z fotek, no ale většina youtuberů, včetně mě, právě používáme ty klasické SD karty takhle z foťáku. No a SD kartu zde samozřejmě nemáme kam dát a nemáme tady ani žádné USB-C, aby jsme si mohli zakoupit nějaký takový ten hub, který právě, nebo dokovací stanici, které právě většinou mívají čtečku klasických SD karet, takže tohle je obrovský problém a právě tohle je velká škoda. Ale částečně to vylepší právě nový Microsoft Surface Pro 7, který právě ten mini DisplayPort nahradí jedním USB-C, což je určitě super, nejraději bych tady viděl alespoň 2 USB-C, ale pořád lepší jedno než žádné a právě z tohohle důvodu bych asi Microsoft Surface Pro 6 už přeskočil a určitě bych šáhnul po novějším Surface Pro 7. Co ale naopak můžu pochválit, tak je rozhodně reproduktor, který je hlasitý, má čistý zvuk a obecně jsem nikdy neměl problém, že bych si potřeboval extra k nějakému videu zapojit třeba sluchátka, abych měl kvalitnější zvuk. Opravdu mi vždycky tyhle integrované reproduktory v pohodě stačily. Dále v notebooku máme zabudovanou přední kamerku nebo selfie kamerku, webkameru a ta má taky hezký obraz. Zadu samozřejmě máme další kameru, nějaké skenování dokumentů a tak dále. A ta selfie kamerka nebo ta přední webkamera samozřejmě slouží i k tomu s pomocí infračerveného senzoru k odemykání tohohle notebooku a to se mi hodně zalíbilo. Tahle funkce je opravdu taková spolehlivá, fakt se mi to zalíbilo, že vy notebook pouze odemknete tady pomocí tlačítka, jenom swipenete a ono hezky vás to rozezná pomocí obliče a hnedka se vám odemkne notebook, což je opravdu velký rozdíl od nějakých klasických notebooků a na tohle jsem si hodně navyknul. Co se týče konfigurace, tak já jsem samozřejmě volil tu jednu z docupnějších variant za nějakých 25 000 korun. Určitě najdete odkaz v popisku, kterou jsem konkrétně testoval. Já jsem pro vás samozřejmě nechtěl testovat notebook za 60 000, který by většině z vás byl k ničemu, takže proto jsem právě šáhnul po téhle levnější variantě. No a moje konfigurace zní takhle. Já jsem měl procesor i5, 8. generaci, integrovanou grafiku Intel HD 620, 8 GB RAM a 128 GB SSD. Tahle konfigurace je naprosto v pohodě na nějakou práci v prohlížeči, nějaké vyřizování mailů, prohlížení fotek, prohlížení videa, nějaký vytváření Google dokumentů, odtváření prezentací a tak dále, ale rozhodně se to nehodí na nějaký editing ve Photoshopu nebo dokonce stříhání 4K videa. Tahle konfigurace na to zkrátka hodně slabá, museli byste si připlatit za nějaký ty výkonnější procesory, případně i více ramek, takže pak bych doporučil spíše ten Surface Pro 7, který bude mít i to USB-C, takže právě i na to stříhání videa budete mít právě možnost dokoupit si nějaký ten hub na tu SD kartu, takže tam bych spíše doporučil ten Surface Pro 7 v nějaký ty lepší konfiguraci, ale pokud pracujete právě třeba jenom v prohlížeči, sledujete filmy a tak dále, taková ta klasická práce, tak tady stačí i ta levnější varianta. Co bych na tomhle notebooku určitě ještě rád vyzdvihnul, tak je výdrž baterky, protože fakt jsem z toho vždycky vyždímal takových 9 hodinek a to je fakt super výdrž. Vždycky jsem na tom ráno pracoval, pak jsem si to vzal do školy a na konci dne vždycky nějakých takových 15 až 20% vždycky zbylo, takže z tohohle hlediska fakt paráda. A líbí se mi i nabíjecí adaptér, vy vlastně vezmete pouze ten konektor, přidáte to k tomu notebooku a samo se to pomocí magnetu přichytí, což jsem zatím nikde neviděl a je to takový hrozně návykový, fakt nemusíte nic zasouvat, ono si to samo přichytí a tohle se mi fakt líbí. Zároveň se mi líbí, že na tom nabíjecím adaptéru máte jednovolný USB, takže když nabíjíte ve škole, tak si můžete vzít i nabíječku na telefon, jenom to strčit do toho USB a právě přímo nabíjet rovnou z toho nabíjecího adaptéru, což je taky fajn vychytávka. Hodně z vás se mě ještě ptalo právě na příslušenství od Microsoftu, jestli bych třeba doporučil S Pen, případně tu myšku, tak já jsem tam právě testoval ty tři příslušenství, klávesnice, myš a S Pen. Klávesnice byla hodně super, na té jsem mi psal opravdu parádně, možná jenom byl trošku tuší trackpad, ale bylo to naprosto v pohodě. Myška tam to byla taková, ta je hodně diskutabilní, ale moc se mi dobře nedržela, je to takový málo ergonomický a fakt je to spíše asi pro menší ruce, na mě to moc nebylo. A S Pen tam bych hodně zvážil, jestli se pro vás vyplatí, protože já třeba osobně jsem ho tolik nepoužíval, ale jak říkám, občas se může hodit, když právě byste třeba psali na notebooku si nějaký poznámky ze školy, tak vždycky tam něco samozřejmě budete potřeba dokreslit, tak tam by si myslím, že S Pen dával smysl, takže tohle určitě stojí za vyzkoušení. Každopádně klávesnice super, myšku bych zvážil, tu bych si určitě někde vyzkoušel, jestli vám bude sedět do ruky, jinak je samozřejmě bezdrátová, taková malinká, dá se hezky složit a z tohohle hlediska taky super, ale právě v ruce mi moc dobře nedrží, no a S Pen to musíte zvážit sami, jestli byste tohle využili. Závěrem bych chtěla si říct, že dneska už bych si počkal přímo na Microsoft Surface Pro 7, který tady bude za nějaké 3 týdny až měsíc a právě bude mít USB-C, takže to už je dneska takový must have, takže bych si na něj počkal. Určitě vám hodím odkaz do popisku na Alzu, oni už tam mají přichystaný produktové stránky, takže si tam můžete rovnou i hlídat dostupnost. A zároveň mi dejte vědět do komentářů, jestli byste měli zájem o recenzi na Microsoft Surface Pro 7, tedy novější model, případně i další produkty z díly Microsoft, ať už to je Microsoft Laptop 3 a další produkty. Dejte mi vědět, jestli byste měli zájem a když tak to nějaký způsob domluvím. Tak jo, doufám, že se vám tady ta recenze líbila, my se uvidíme zase příště, mějte se hezky a čau.